pátek 8. srpna roku 2014 skončil 8. ročník letní výukové školy českého a ruského jazyka. Tentokrát se konal v Březnici na vyšší odborné a střední odborné škole. Ano, koná se ve vyšší a střední odborné škole v Březnici, protože jsou zde lepší podmínky pro studium, pro výchovu i pro sportovní a kulturní aktivity. A kolik dětí přijelo z Ruska? Z Ruska celkem přijelo 59 studentů. Přijeli z města Čechov, města Nižní Novgorod a Voroněž. A na každý turnus přijelo kolem 50 dětí? No, o něco méně. Na první turnus to bylo necelých 40, na druhý 56 a teď na poslední turnus, který dneska zakončujeme, je 29 dětí. Jaký byl program většinou? Program byl tradiční jako každý rok, výuka ruského, českého jazyka pro ruské studenty, výuka základů českého jazyka a pro naše studenty z České republiky, z různých měst, prohloubení znalosti ruského jazyka. Dnes, tedy 8. srpna, je poslední konečný večer, celý tábor, všechny tři turnusy končí, na co se můžeme těšit? Ano, dnes zakončujeme nejenom třetí směnu, ale celý 8. ročník Mezinárodní letní školy s výukou ruského českého jazyka. Budeme se těšit na bohatý kulturní program, předání osvědčení o absolvování výuky ruského a osvědčení o výuce českého jazyka a vyhodnocení sportovních aktivit. Sešli se zde i různí hosté. Ano, přijeli řada významných hostů z děst, především rada velvyslanectví Ruské federace a ředitel Ruského střediska vědy a kultury v Praze a představitel Rosatrudničestva Ruské federace pan Leonid Gamza a první tajemník velvyslanectví Ruské federace Ilja Agájev. Jak se celá škola vydařila? Já se domnívám, že škola se vydařila letos úspěšně. Čím dál rok od roku stoupá zájem našich dětí setkat se s ruskými studenty, vyměňovat si zkušenosti, obohatit poznání České republiky, prohloubit znalosti o našem středočeském kraji. Navštívili i různá památná místa středočeského kraje.